No a než se dostanu tady k té druhé kazetě, protože ta je cenější, respektive oceněnější než tahle první, tak musím říct, že to je film, který se jmenuje Srdíčko. Také samozřejmě film, který si natočil ty. A teďka, nezlob se, ale já jsem si všechny ty ceny tady napsal na kousek papíru. Takže Srdíčko dostalo loni na Festivalu filmových evropských škol v Mnichově také cenu. Prostě FAMU tam vyslalo své tři filmy a Srdíčko bylo jedním z nich a FAMU dostalo cenu na prvním místě. Tak. Na fóru mladého filmu letos v Bratislavě bylo Srdíčko druhé. Ano. A teď se chystá také do zahraničí ještě jednou. Teď by jsme s tím měli jet na festival světových krátkých filmů, myslím nejenom dokumentárních, do Oberhausenu, kam jedou dva krátké filmy tady z Československa. Mm. Srdíčko, je to film o lásce? Ne, je to film o životním pocitu, o životní filozofii jedné dámy, přezdívané Hraběnka. V Praze je taková populární postava. Ano, dobře si vzpomínám, že ještě za dob vysokoškolských studií, kdy jsme procházeli pražskými uličkami z přednášky na přednášku, tak jsme ji potkávali, zejména u vinárny Narcis. Ano, no, je to taková mystická postava, takovou, kterou já potkávám. Od dětství jsem potkával a proto jsem, když jsem teď na FAMU a mám možnost točit, tak jsem ji chtěl jaksi demitizovat víceméně a trošku se s ní víc poznat a natočit o ní film a jaksi seznámit se s její takovou optimistickou až dívčí životní filozofii, která se mně velice zalíbila. Jaká je několika málo větami, jestli to jde říct o takové vlastně složité osobě? Je ráda na světě prostě a nemíní to vzdát. A myslím, že by se leckterý mladý dívky od ní mohli v tom optimismu vlastně i učit. A mně se takhle na ní líbilo především to, že si zachovává svou tvář, i když se někomu může zdát taková nebo taková, v jakýkoliv době, za jakýchkoliv podmínek a prostě je to osobnost, tak. Tady jsem přišla do té továrny, kde byla plno děvčat, tak každá začala honem pracovat, oni mysleli, že jsem kontrola. Ja, to je soustruh. To je soustruh. A tady jsem pracovala 12 let. Lidi se mění a soustruh zůstal stejný. No, tak se do toho dám. Pane Bože, ať se mi to povede. Zaplať pambu. Snažila jsem se, ale není to to jako kdysi. Dneska je zapotřeby jiné tempo a dopředu život jde dál. No ale ten vztah herec a režisér do budoucna, až budeš mít ze školy, až ukončíš školu a budeš mít papír na to, že jsi vlastně režisér dokumentárního filmu. Co myslíš, že vyhraje víc? No tak samozřejmě papír nic neznamená, důležité je vlastně štěstí. Taky mimo jiném, ale nerad bych zahodil vlastně 17 let praxe u filmu, protože hraju vlastně od 6 let a v televizi a nerad bych ani zahodil 5 let studia vlastně na FAMU, co by jaksi režijní obor, takže bych to chtěl samozřejmě dělat oboje, když to bude možný. To
Takže si při tom studiu na té škole vyzrál a vlastně si vyzrál i na tu moji otázku. Já ti děkuju za to, že jsi dneska přišel do Klub Parády. Já tak.